Yeah, my tu jsme, produkce Phoenix. Novej song 2012, alba Rock co Rock. Yeah, je se na co těšit. Yeah, teď je kousek u trošku z novýho songu. Už je to několik let, co jsem napsal svůj první text a vydal svoje první CD na hlavě a ukázal lidem pravdu teď. A tady poslouchej, nový track bude znít i za pár let. Můžeš dostat mě, ale ne moje srdce, yeah.